Čáko bylo šilenci, já jsem Tiena a vítám vás u dnešní recenze na film 300 ze Stobříše. Ale předem bych chtěl upozornit na to, že tato recenze může obsahovat spoilery celému filmu. Ale budu se je snažit používat co nejméně. Tak, a nebudu to nadále zdržovat a jdeme na to. Třista ze Stobříše vlastně není pokračování v pravém slova smyslu filmu 300 bitva u Termopil. Dokonce se nejedná ani o jeho předpokračování. Film se totiž odehrává před slavnou bitvou u Termopil, během ní a po ní. Na rozdíl od jedničky nás ze Stobříše bere především na moře, kde se řecký generál Themistokles snaží sjednotit celé Řecko. Umburácející kvnák mezi sebou svedou bitvu Řekové a Spartané z Peršany. I když zpočátku se Spartané této námořní bitvy odmítají zúčastnit. Celý film, tak jako jeho předchozí snímek, má historický základ. A celý příběh je opět vyprávěn druhou osobou. Musím uznat, že celý film byl velice dobře propracován. A to jak jeho maskami, tak i jeho efekty. Já osobně mám rád velice krvavé scény a to mi právě film 300 ze Stobříše nabízel. Film kromě hodně krve i nabízí drastické bitvy, kde letají uříznuté ruce, nohy a nebo hlavy. Tak dobře propracovaný historický děj jsem již u žádného jiného historického filmu neviděl. Ze Stobříše má proti jedničce mnohem epičtější ráz. Odehrává se totiž na mnoha zajímavějších místech. Po této stránce bitva u Termopil skutečně místy působila komorněji, kde vojáci přešlapovali na jednom místě, jen aby se ubránil několikanásobné přesíle. Ale z druhé stránky byl první díl více údernější než ten druhý. No, musím totiž říci, že se mi zdálo, jako kdyby dialogy byly až v pozadí a v popředí byl hlavně děj celého filmu. Co se mi až tak trochu nelíbilo. Ze Stobříše je skutečně velkofilm, kde si přijdou všechny generace na to své. A taky nesmím sakra zapomenout tu sexy Evu Green, u které se dočkáme intimní chvilky s generálem Themistoklesem. Je to právě ona, kdo dodává vzestupu říše potřebné charisma a osobnost. Samozřejmě i část filmu se věnuje perskému bohu Xerxesovi. Dokonce je ještě spatříme jako mladého perského prince, který měl vlasy a vousy. Takže se dozvíme, jak se z tohoto mladíka stal bůh. To je bohužel tak všechno, co se o Xerxesovi ve filmu dozvíme. No, nakonec jsem se filmu rozhodnul dát hodnocení dobrých 80%. Pokud máte také rádi krvavé historické filmy, tak vám skutečně doporučuji se na film 300 ze Stobříše podívat. Pokud jste již film viděli, tak bych byl samozřejmě velice rád, kdybyste dolů do komentáře napsali, jak se vám film líbil a případně i vaše hodnocení. Nezapomeňte se podívat dolů do popisku videa, kde najdete oficiální text distributora na stránkách Československé filmové databázy a trailer celému filmu. Také v popisku videa najdete všechny moje sociální sítě, kde mě můžete najít a sledovat mě, aby vám nic neuniklo. Tak a to by bylo skutečně pro dnešek všechno. Mně se nezbývá nic jiného, než se s vámi pouze rozloučit. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa a hlavně nezapomeňte se množit a mějte se rádi.